Ahoj všichni, rozhodli jsme se zase začít s pravidelnými tréninky, jak to bylo minule, fyzickými, technickými a povídacími. Povídací stream bude živě a tento fyzický trénink, který budu mít s Patrikem, povedeme stejnou formou, jako to měl Kuba. Takže nemusíte chodit přímo na čas, ale stačí si prostě přijít, pustit video a zacvičit si podle toho. Dnešní video budu jenom já, protože Patrik dneska nemá čas a budete potřebovat workoutové hřiště. Na začátek můžete klidně doběhnout na hřiště a potom se rozcvičit takovými poskoky na místě. Jak můžete vidět ve videu, můžete si některé vybrat. Jakmile budete zahřátí, rozhýbejte celé tělo mobilizací. Klidně můžete opakovat to, co dělám já zase na videu. Klidně si můžete i určit nějaké vlastní cviky, ale doporučuji se před cvičením určitě rozhýbat. Dnešní trénink fyzický bude spočívat v tom, že si určíte celkem 6 cviků a pojedeme 6 sérií tady toho cviku po opakování 5x až 10x a neměl by být zas moc lehký. Mezi ty lehčí cviky, které si můžete vybrat, tak je klik, dřep, vlastně vstupy na lavičku, anebo klidně si zlehčit i klik, pokud je to pro vás moc těžké, o nějakou vyvýšenou rovinu. Jako středně obtížné cviky si můžete vybrat angličák nebo výpony s protitlakem rukou. Můžou to být i další variace kliku, jako je tricepsový klik nebo tricepsový klik o plochu vyvýšenou. A mezi ty nejtěžší cviky můžete zapojit přítahy nad matem, přítahy pod matem, dipy, bar dipy, vznosy a dřepy na jedné noze. Já osobně jsem si vybral přednosy, přítahy nad matem, bar dipy, kliky na tricepsy o lavičku, dřepy na jedné noze a zakončil jsem to angličákem, ať mám něco dynamického v tom setu mojem. Já mám za sebou, pokud se vám jako u mě zmenšoval počet cviků, každou sérii jsem dělal míň a míň, protože první dvě jsem dělal po 10 třeba dřepy na jedné noze, pak jsem dělal jenom 4 na konci, tu 6. sérii, tak se nic neděje, to se stává, protože už jste pak unavení. A i kdyby se vám třeba něco takového dělo, tak klidně změňte cvik, třeba kdybyste dělali, nevím, třeba ty třeba kliky na zemi a už jste nemohli, tak si je klidně potom zvyšte a zkuste udržet ten počet. Jinak na konci tréninku se protáhněte, stretchingu jste asi zažili hodně s náma, záleží to, co jste posílali, když jste posílali hodně ruce, tak ruce, tricepsy, jo, vydržet tam aspoň minutu, dvě, klidně předloktí si protáhnout a tak dál. No nic, dnešní trénink máme za sebou, já se jdu zbalit, jdu do obchodu, najíst se pořádně a uvidíme se příště s Patrikem. Čau.